Sleduješ změny, které byly teďka schváleny v souvislosti s důchody? Hele, tak jako sledujeme to, doufáme, že se některé věci přehodnotí. Důchodová reforma, která se plánuje, se řeší už strašně dlouhou dobu. A je to těžká otázka, složitá otázka. Každá vláda si to prostě přehazuje jako horký brambor. Já obrovsky fandím prostě Danuši Nerudové a vím, že její snaha ty věci zlepšovat pro současní seniory a budoucí seniory je záslužná, je správná. Politici mají svoje tabulky, svoje... Nemůžu to komentovat, ale mně je to líto, že ten věk se zvyšuje důchodově. Politiku vůbec neřeším veřejně, protože to je hodně kontroverzní téma. Já ráda řeším modeling, módu a tyhle věci, ale do politiky já se nepouštím. Sleduji to velmi okrajově, protože novinky na mě nemají zas tak dobrý mentální dopad, bohužel. Nemyslím si, že jsem kompetentní osoba, abych vůbec vlastně dokázala o tomhle podávat nějaký svůj názor. Já tyto věci, v podstatě veškeré, co se týkají těchto velmi jako ošemetných témat, ráda řeším právě doma s rodinou, s mým manželem a myslím si, že možná někdy i v rámci sociální sítí by to lidé měli někdy udělat to stejné a někdy nejdřív ty názory si utvořit v rámci právě jako svojí komunity. A ty sama to řešíš jak? Šetříš si třeba na důchod, kupuješ nemovitosti nebo... Já si myslím, že to je každýho zodpovědnost mít jako nějakou finanční gramotnost, připravit se na stáří, připravit se na to, že se opravdu může stát cokoliv. Já vždy v životě spolehám sama na sebe a vím, tak jako nešetřím, protože já vůbec nikdy nešetřím peníze. Já jsem takový zastánce toho, že se nemá šetřit, ale má se vydělávat. Určitě ano, šetřím si všechno, co jde. Já jsem hodně šetřivý člověk, takže si šetřím a doufám, že už brzy si koupím nějakou nemovitost. Člověk by měl v první řadě věřit a spoléhat sám na sebe v jakémkoliv případě a nejlepší, co vlastně může pro sebe udělat, je už od brzké doby, úplně od co nejdřívější doby, co je to možné, začít pravidelně posílat někam peníze, střádat si to do různých portfolií, ty peníze se s časem zúročí. Já jsem nikdy nebyla ani na mateřský dovolený, takže se nedokážu představit, že půjdu do důchodu, jo. A vlastně ve státech, kde se nechodí do důchodu, jako je třeba Hongkong nebo Macau, tak tam lidé se dožívají nejvyššího věku.